A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ivana Christová. Já se omlouvám, já tady ještě přepnu televizi, aby byla tak, jak má být. Tak. Robte, co musíte. Dobré, ale Ivana Christová je u nás po třetí, myslím. Ano. Ale má jeden historický unikát. Ivana Christová byla hostem naší první show, kterou jsme dělali ještě tehdy v České televizi. Nebyla, já jsem počítal, jestli jste byla prvním hostem, to jste nebyla. Byla jste druhým hostem v úplně prvním díle. My to tady máme na videu. Wow. Pamatujete si to? Přiznám se, že nie. No, takhle to je. Podívejte se. No, pozri se. Dá se něco, jako například to čelo, to by mohlo být butolotoxín. Cože? Ale jako butolotoxín, to jsou také injekcie, které vlastně by se ztratil mimiku vrchnej části hlavy. Jo, že by se to ale nekrabatilo, jako. No, ale tím pádem byste ztratil ten šarm, lebo vy ho máte. Jo, a hezky, ale takové jako nehybné. To nám stačí, děkujeme. Všimněte si, že jste mě radila, co s ksichtem. Když jste tu byla po druhý, zase jste mě radila, tak já bych se vám dneska mohl revanžovat. Jak to myslíte? Dobrá. Dneska už bych vám mohl poradit, protože vy jste mě dala v prvním i druhý návštěvě, kam si mám dát ty botoxy nebo... Určitě jste mě vyprovokoval a toto je len vystrihnuté, co může být mimo konceptu. Jo, ale tak vy jste o fous hladší než já, pořád. Ale vy jste taky mladší, že jo? Tak asi hej. No právě to, asi mě dělá radost. No, že to není jistý. No a taky jste naše první mis, že jo? No asi, ano, to určitě. No. No nie úplně prvá, lebo prvá byla Betka Štrkulová. No máme, my, 20... jo takhle, tu nemáme, to byla nějaká jenom vnitroslovenská asi, ne? Nie, nie, to bylo ještě predo mnou, 22 rokov predo mnou. Jo, 22, to tak to 22 miminko, rokov to predo mnou, no, tak... Ale my se podíváme na fotky, no ale vy jste byla první mis. Ano. V roce 89. Ano. Jo? 8. apríla. 8. No tak váš život to hluboce ovlivnilo. Tady, podívejte. No. Je krásný, ne? Krásná, no. Moc hezká slečna. Jako, já neřím, kolik vám bylo tady? 18. 18. Mm. No to je krásný, no tak dítě, že jo, v podstatě. Děťatko, no. Děťatko, tady, no, krásný. Co jste v té době dělala? Já jsem vyštudovala vlastně střední průmyslovou školu stavebnou. Aha. V Prešove. Jo, to dělali ženy tyhle obory tehdy. Tak nikde jinde ma nezobrali tam vtedy, to také, tam vlastně studovala i Kukura. A tam studovali Kukura, no. Jo. A na něm je to vidět trochu. A vlastně pracovala jsem v stavoprojekte jako... Vy jste pracovala ve stavoprojekte. A kdo myslíte, že je tohle? No nevím. Tak to je úplně naše první mix. Wow. To je 1910, tu pomáhal vybírat Alfons Mucha dokonce. To jako... Byla moje kamarádka. Ale pak už jste se nevrátila do žádné takovéhle práce, ne? No, ono to bylo, tak ten štart byl taky zvláštní, protože... Já vím. Vlastně teraz, když jsme měli to stretnutí po 30 rokoch... Vy jste měli stretnutí? Mali jsme stretnutí, ano, s panem Kolik se vás sešlo? No, bylo nás tam hodně. Jo? Jo, já to nevím přesně, ale bylo nás tam veľa. Mali jsme taký rozhovor, Tatiana Kuchařová, Miloš Zapletal a já. A teraz ta Tatiana rozprávala velmi nadšeně o tom, ako ona od malička sa hrála na tú mis. Hej? Kdežto já jsem nevěděla, co ma čaká, že v té naivite, dá se povedať, jsem si myslela, alebo ma prihlásili kolegovia zo stavu projektu. A vlastně... Já jsem myslela, že to posílají všetkým jako dievčatám, které nějak vyzerají. Nebo celému stavu projektu jako. Nie, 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 všeobecně jako v Československu. Ano. No, ale tam bylo zajímavý, se pamatuju, nebo jsem to čet pak někde, vy jste vyhrála, publikum pískalo, že jo? No, velmi. No, protože no to je ta tolerance, to je. Ne, to... vy to nevíte, jakože proč, ano? Nevím. Lebo to bylo v ostravské sportové hale. Ano. Ano. A... To není celkem důvod zatím. No je, lebo ta hala je obrovská, hej. Tu máme 300 lidí a je to prostě, ještě jsme relativně blízko k sebe všetci, hej. A no. Relativně možno má je vidíte tam tady dozadu. Tady 400 lidí. Pardon.
Pardon, to zase, neviem. To je skoro veľký ako průměrná ostravská hala. Áno, to ne, to určite nie, lebo tam bolo cez 7000 ľudí, ale nemali tie veľkoplošné obrazovky vzadu. To znamená, že na tom pódiu vlastne tí ľudia nás nevideli. A tým, že vlastne ja som bola taká štíhlunka, čierne vlásky zopnuté a boli tam tie blondinky výrazné, kučeravé, tak vlastne... To publikum... Vy myslíte, že jste z dálky vypadala míň jako pěkná, než ty blondýny? Ne, ale prostě asi hej, tak blondýny jsou vždycky atraktivnější. Jak se na to přišla? Já tak to prezentuju, život to tak prezentuje. No tak v některých mužích to vyvolává určitý zvláštní vzrušení, ale tak nedá o tom, se říct, že to je to pravidlo. Nevím, tak jako... No ne, ale tak počkejte, no ale proč teda pískali? No, lebo ma neviděli, jaká jsem byla krásnunka. Ale vy od té doby se věnujete světu žen. I dneska, ne? Co? A dneska děláte co? Tak ono to je tak, že vlastně potom jsem išla do světa. Ano. A vonku jsem žila 14 rokov a robila jsem profesionální modeling. Ano. Tak jsem se vrátila, keď se narodila moja dcera Danielka, která je dneska tu na hledisku. Vítáme Danielku. Ano. Vtedy jsem začala pracovat so ženami, s kozmetikou, s krásou, s vzdělávaním žen. To je úžasný. Ano. A oni byli v nějakém dezolátním stavu teda? Ani nie, viete čo, ono to je, nie každý je taký akože, ako vy, hej? Ja nejsem ale žena zase, takže to ale, je... Ale napríklad, ako existujú ľudia, ktorí majú sebavedomie a existujú ľudia, ktorí prežili niečo v tom živote a možno to sebavedomie nemajú a vlastne ono cez tú krásu prvotne sa to sebavedomie buduje. Bude, hej? Na tom som to ja stavil taky. Ja si o tom nerada robím ako srandu, alebo nerada si z toho robím srandu, pretože ono je to veľmi vážna vec, aby sme pracovali na sebe, pretože kedysi... Tam mne rozesmáva. No tak to je veľmi dôležité, lebo kedysi bolo to všetko oveľa jednoduchšie, hej? Lebo mali sme... Ja neviem, či ste chodili na záhradku. Mali ste záhradu? Ne, neměli. Já jsem si doma dělal sebevědomí v pokoji normálně. Ej, ale nie, to vyplývá z toho celkového životného štýlu. Ale jak na zahrádku? Na jakou zahrádku? Prostě teraz sa ľudia mám pocit, že nudia. Teďko? Ano, v dnešnej dobe. Lidi... A rozoberajú veci, ktoré nie sú až také podstatné. Ale lidi sa ešte nikdy tak nebavili ako teď. Ešte nikdy. Ja to tak nevnímam. No to je váš problém, ale jinak my všichni jedeme ako. Co jsme cool a in. Cool a in. No, no ale dobře, takže vy jste chtěla říct, že měli zahrádku, to mě hrozně zajímá. Nie, ako robili fyzickou aktivitu, tím pádom sa tam zapojili nějaké hormony šťastia. A to já mám zapnutý celodenně i bez práce. No. Já mám ohromný hormony štěstí, když ale tu lehnou. Ale například určitě športujete, nie? Teďko ne, ne. Nie, ne, dělají to všichni, tak já to nedělám. Ne. No. Prechádzky? A teď kolem mě furt někdo běhá. No. Jako... Já chodím na prechádzky každé ráno. Starý lidi chodí, tak já ne zatím. Chodím o 5 ráno, lebo vtedy je ještě velmi dobrý vzduch. 5 ráno to spím ráno. Jako opravdu zabitý. Fakt? Ale jste asi noční o 8:30? No, no. Tady jsem měl člověka, který mi řekl, že testosteron se dělá poslední 2-3 hodiny. Takže no, ale... já si chodím po snídani lehnout to dodělat. Ale posledné 2-3 hodiny odkedy? No spánku, to je jedno od kdy. Poslední 2-3 hodiny tělo dělá testosteron. A já nevěděl, proč jsem po snídani utahaný jako kotě. Já to neměl dodělaný. A říkám Ivance, vždycky jdu si dodělat testiák. A pak stanu jako bivoj, ale... Ale tak vy chodíte ráno v 5 na procházky? Ano. Za psíkom. Za psíkom? Ano. Mám čivávku malou. Je, čivávu, no. Si vůbec nemůžu představit. 13 ročnou, krásná. A že bych ráno v 5 vyšel se psíkem? No. Idem do takého lesopárku, prejdem sa, nabijem sa, nadýcham sa, pripravím sa. Jak se nabijete? Sa. Nabijem sa z prírody. Čili vedete s tím psíkem a... jako... Nějak... Ne, vyzerám troška ináč. Ako teraz. Jo? Pretože idem veľmi dynamickým krokom, takých aha. 10 kilometrov. Vedete 10 kilometrů ráno? Mm-hmm. To vypadá, že jdete bez hlavě někam. Ano. Idem k tretiemu jazeru a naspäť. Ale kam chodíte? A to je ten pejsek, jo? Ano, ano. To ten vypadá taky, že je unavený, ale... Ona je unavená. Jo, a je grogy. Ale to jsou ty psi, co jsou grogy od narození, že? Jako se narodí a
Zápasej o každý den. Ona je velmi aktivná. Ale minule som pochopila, keď nastúpila do autička, tak ona vždycky tak ako baletka sa postaví, ale sa jej rozišli nožičky a no, tak to drogy, zaspala, no. To sú tyhle. Krysařík je úplnej vrchol, ten stojí, jo. To není krysařík. No, ale to je vrchol těchto, těch, co přežívají ze dne na den. A mě to deprimuje, já měl boxera, ráno jsme vstali oba žíhaný a šli jsme ven, že jo, ale... Jako mě tyhle psi deprimujou, protože mě připomínají tu nebohost, jak tak se třesou a to, tak já hned mám depresi. Ale ona se netrasuje, to je taká láska, no. Ale počkejte, a bydlíte, kde teď bydlíte, na Slovensku nebo v Česku? Pod Hradom, slovenským. No, pod Slovenským Hradom. Pod Slovenským Hradom? Pod Bratislavským Hradom, no. Takže tam jste si jaksi... Tam jsem se tak usadila. Sadila. Mám nádherný salonek, mám, to je těž blízko, len cez most. Jo. Lebo jsou zápchy všade. Dneska no. Už tá. Takže je to také easy peasy. Easy peasy, to neznám. Easy peasy. Easy je? Easy peasy. Peasy. Easy peasy. Easy peasy, to jsem ještě neslyšel. A mám ještě jedno dobré, Kalimba de Luna. To je vlastně taky ten život, Kalimba de Luna. Kalimba de Luna? Kalimba de Luna. Jak to, a jaký to je život? Vysnívaný. Kalimba de Luna? Ano. A to je bulharský nebo jak? To je taká pěseň. Kalimba de Luna... Plim, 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 plim. Nepoznáte? Tum, turum, turum. Tum, turum. Ale hned se začal jaký pocit, že život stojí za to. Hej, no, teď já to hovorím. A vy to hezky zpíváte. Hej. Takže to máte dobrý, když potřebujete, tak si uděláte i muziku. Přesně tak. Jo? Keď som někdy taká vyčerpaná, tak si pustím muziku. A troška tancujem. A také rytmické věci. Jo. Mám no. Rada, mám rada bubny. No to já taky, já chci rytmus, no. A... Potřebuji rytmus. A rozhýbať bunky, rozhýbať tělo, to pomáhá v životě. Jo, to jo. Já ten život naozaj vnímám tak, že vlastně bez toho pohybu, ale nemyslím... Tak kolena vás nebole ještě? Ne. Ale aj s tím jsem mala jako maličký problém, ale vyřešili jsme ho. Jo. Pohybom. Som to rozhýbala. A co to bylo za problém? Jak meniskusíček nebo co? Tak... To bylo vůbec. To zase nikdy som si jako ja som nerobila nikdy také športy, aby som tak zaťažovala telo, že si poškodím. No ja si to taky hlídám, protože si nezničím figuru kvůli sportu, že? No. No, tak ono taký vrcholový, tak zase je to diskutabilné. Zase je to taký tenký ľad pre tých športovcov, ktorí makajú. Ale tak působíte šťastně a pěkně. Ďakujem, aj vy. Celkom no, fajn. A to jsem žádnou mis nevyhrál, no. Tak to bylo naozaj velmi dávno. Ale papír mám, takže je to v pohodě. Je to v pohodě a ten vám nikdo nevezme. Ivana Christová!